Tak, Teresku, tak se nám představ. Já jsem Terka. A jsem dodavatelka energie. Čím se vyznačuje tato čaj? Dodáváme energii celému panelu a bez nás by na panel to dokázal, protože by nebyla čistě energie a naše geologové analýzy a geotechnici potřebuje jeden energii, energii slunce, vodu a veterinu, takže by nebyla ani čtvrtý kraj, protože by tam nebyla voda. A máš nějakou speciální taktiku, jak už končil tom, jak by si chtěla vyhrát? Mám. No samozřejmě, to si nechtěl pro sebe. A chtěla jsem se tak, chtěla by si něco zkázat tady sponzorům, a ty tam tebe sázeli. Bez nás tebe nebudu. Ale ty sama. Jak chceš získat ty sponzory, na tebe sázeli? Já bych na to hodu. Já bych to vzala na úplatek. Máš nějaký úrad? Urán. Peníze? Urán. Vy chce urán. My potřebuji energii. Pocil by urán se, že? A domluvím za sebe. Já mám svůj urán zabezpečen. No, no. Tak, Teresko, tak nám přistav ten svůj kraj. Vaše. Energie. Ačkoliv jsem sama plno energie mám, do celého panelu ji vysílám. Voda, vítr, slunce zahřejou vám ruce. Bez nás by tu byl chaos a tma, energie, šance na výhru velkou má. Mám plno znalostí a dovedností, vyhraju bez pochybností.